Pavle, objevily se v poslední době informace o tom, že by se krajské ligy Královéhradeckého a Pardubického kraje mohly spojit nějakým způsobem. Proběhlo i jednání v Opatovicích, tak jaké jsou výstupy? Výstupy jsou takové, že to jednání už probíhá delší dobu, v podstatě i něco posílá Královéhradecký kraj, ale tentokrát v Opatovicích jsem viděl variantu, kterou vymysleli kluci v Pardubickém kraji, a dá se říct, že se vracíme do roku 2004, kdy tenkrát ta soutěž zanikla, tenkrát tady byla spojená Královéhradecký a Pardubický kraj. No a myslím si, že by to mohlo být jak pro naše fanoušky, tak i pro naše kluky, kteří hrají hokej, že by to mohlo být hodně zajímavý. Zajímavý to je v tom, že sem budou třeba jezdit netradiční soupeři, jiní, než na které jsou fanoušci z posledních let zvyklí. Ano, s tím souhlasím, konečně přijedou jiní fanoušci, jiní hráči, jiné týmy. Je to o tom, že v podstatě v našem kraji ty týmy ubývají. Semechnice už nebude pokračovat, takže my bychom do té letošní soutěže vstupovali se 7 týmy a to mně přijde už hodně málo. Takže tahle varianta sloučení Královéhradeckého, Pardubického kraje mně přijde v tuto chvíli nejzajímavější. No a lukrativní to je i z pohledu financí, protože oni všichni na to myslejí, že to může být určitý náklad, když se bude cestovat, ale upozorním, že se nebude cestovat tolik. Ono to sloučení přijde až v polovice soutěže. Jak to bude vypadat po té sportovní stránce? Bude jedna východočeská tabulka, nebo se budou extra počítat tabulky pořadí týmů za ty jednotlivé kraje? Zatím to je tak, že všechno to jsou pracovní verze, ale mělo by to vypadat tak, že dvoukolově odehrajeme my v našem Královéhradeckém kraji. V určitý moment se sejdeme s Pardubickým krajem a našich 5 nejlepších klubů postoupí do nadstavby a 5 nejlepších klubů z Pardubického kraje postoupí také do nadstavby. A ve chvíli, kdy budeme hrát proti sobě Pardubický a Královéhradecký kraj, tak to bude vždycky v neděli, takže pro nás bude 5 nových týmů, 5 nových soupeřů, které, jak uvidí naši diváci, tak vlastně my se můžeme ukázat právě u nich. No ale zároveň, když budeme hrát v tom sloučení, tak ta tabulka Královéhradeckého kraje bude dál pokračovat. Jelikož my potřebujeme znát vítěze Královéhradeckého kraje, tak aby jsme znali toho, kdo může postoupit dál. Určitě oba kraje si budou chtít zachovat možnost, aby ten nejlepší tým z každého kraje mohl bojovat v baráži o druhou ligu. To bude zachováno? Ano, tato podmínka bude zachována tak, aby každý kraj mohl mít toho účastníka o postup do vyšší soutěže. Prožíváme období, které není lehké ani pro sport, nehraje se, netrénuje se. Troufneš si tipnout, kdy to skončí a jestli třeba už ta příští sezóna bude přece jenom normálnější, bude se hrát a bude to třeba i s diváky v ochozech? Tak já už jsem tenhle rozhovor dělal na podzim a věřil jsem, že se ta soutěž rozeběhne. Bohužel jsem se mýlil, ale všechno nasvědčuje tomu, že do léta bychom mohli mít proočkováno minimálně 3 miliony lidí a že už by se i ty sportoviště mohly uvolňovat, rozvolňovat, a tím, že naše soutěž začíná na začátku října, tak věřím to, že my právě ten hokej konečně začneme hrát a začneme si to zase znova užívat. Tak kéž bys měl pravdu. Díky za rozhovor. Díky taky.